Ahoj přátelé, Coinbase varuje před rostoucími deepfake podvody v kryptoměnovém průmyslu, zejména po nedávném odsouzení Donalda Trumpa. Po verdiktu začali jeho příznivci šířit AI generované obrázky, kde je Trump vykreslen jako oběť spiknutí. Tyto deepfakey se objevují na platformách jako X, dříve Twitter, a YouTube, kde často unikají detekci. Jeff Lungelhofer, vedoucí informační bezpečnosti Coinbase, upozornil na konferenci Consensus, že deepfake technologie je stále sofistikovanější a může vážně poškodit kryptoměnový průmysl. Například falešná videa napodobující CEO kryptoměnových společností jsou používána k reklamě na podvodné tokenové akce. Lungelhofer doporučuje zavedení přísnějších bezpečnostních opatření, jako jsou trezory a multisig protokoly, a používání bezpečnostních klíčů místo SMS autentizace, aby se snížilo riziko podvodů a ochránila se aktiva uživatelů. Děkuji za sledování.